Čau čau, zdravím všechny Minecraftiáky a vítám vás u čtvrtého dílu Minecraftu s mody. Tak, co si uděláme dneska? Já tady mám to nějak prázdný, ani nevím už proč. Ale, hrál jsem trošku za kamerou, tady jsem si udělal zlatý PC, pak dal jsem si trošku, upravil tady ten vstup do toho a do toho skladu a samotný sklad trošku. Jak vidíte, byl jsem si pro ten Origin Grass. A nějak tak, pak to budeme rozšiřovat. Tak, co dál? Jo, tohle. Já jsem, nevím čím to bude, ale zabil jsem jich snad 90. A až z toho 91. mě spadla jedna hlava. A myslím si, že to bude tím, že toho jsem zrovna fláknul mečem. Když do nich mydlíte jenom rukou, takže to nic nedělá. Musíte prostě mečem. To jsem zjistil, no tak. Tak máme už na 3 ty vydrbose. Což je dobrý. Tady koukám, mě lítaj, běhali ty. Tyhle se nějak dostali ven. To je běhali, ale tak to nevím. Jako. To byl nějaký buk. Tak mi to nevypadá, no to tady už je creeper, ty jo. To tamhle je, no, pojď sem šmejde. Tak, kostičky si vám dám, se nám možná budou na něco hodit. Ale jo. Nestihnu už vyhnout, sakra. Tak, co si dneska uděláme? Udělám si krumpáč diamantový, tady ten bordel vyházíme do toho, do truhel. Tak gunpowder, ten mám, nemám, mám tady. Do creepera. Ještě rád sem patří tohle a tady ty strašec a kam dávám, no prostě dávám sem. Tak, to by stačilo. Si to tady uklidím. Tady mám takovou ještě bordel kruhu, takže co nebudu potřebovat. Tohle jest tak, to si dáme, nemám tohle. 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 No, tím se necháme radši, pro jistotu. Jídlo taky. A Origin Grass se nám tam nevejde, tak si to dáme sem. Tady mám takový... Vidíte, už mám docela železa. Tady máme ty tři diamantíky, takže si zrovna uděláme ten diamantový krumpáč a enchantujeme si ho a budeme doufat, že nám spadne fortune trojka. Aspoň nejmí. Doufám, že padne 4, 2, 3, přijde málo. Efficiency 4, ne, to nechci. No, skvělý. Silk touch. Tak efficiency, tak si skočíme pro další 3 diamanty a... a uvidíme. Doufám, že to padne, to. Tak. To jsem už nespavnul ty slimeové, což vidím, předtím jsem mi tam spavnovali. Jo, jo, ještě něco toho musím říct. Jsem takhle šel, jo, kouknout se, už jsem šel dál kopat. A tady už nejsou. A proti mě takhle zubí, tak co mě bouchnu, že vypadla brambora. Jsem si to hnedka rozmnožil a už mám 2 brambory, takže to je super. Tak, a proč se zastavuji, to mám označení. Kratší, jo? Jo, tady jsou dole. Raz, dva, tady jsou dva. Máme 2 diamantíky. Tak. A jdem pro další. Běžíme, běžíme. Tak. 3. Tak. Jsem našel ještě 3, 4 takový další naleziště diamantů. Běžíme, je trošku rychlejc, ne? Jo, to je strašný, ten Minecraft to je zlo. Prav jsem nastavoval, aby mě to dávalo těch 27 snímků a je to na 20. Jo, co to mohl? Co tady otravuje? Z toho vůbec neuvědomuji, já z toho nevšímám už vůbec. Už mám zaplové strojku, takže musíte říct, kdyby vám to vadilo. Tak to je docela tma. To nevadí. Tak to je 27, což je v pohodě. Tak. Že jsme se mohli najíst.
jsem se lekl těchhle blbech. Tak, tak už uděláme tolik krompáč si uděláme. Tak a doufám, že teďka to už padne, tyjo, jinak se zastřelil. 1, 2, 3. Prosím. Na! No to snad není možný. Ah! Musíme to tam dát znovu jako. Kdyby to přestalo dávat ty blbý enchanty. Tak skvělý. Tak jediný co mám fortune je jednička a mám to na lopatě, takže úplně jak ho. Jo. Tak. Tak, nebudu zdržovat, já si tady udělám takhle chod, abych nemusel se bát, že abych se mohl chodit i v noci, takže si to takhle zastřeším a udělám to takhle někde tady. Tady jsem si takhle podkopal, že ty pece musíme. Musíme, tady máme kopr a kopr, výborně. Tak, vykopeme, počkat, co schováme. Vyšel se v stěřku. Myslím si, že to vyplácáme. Tak jo, jsem to chtěl odkopat. Ne, to už jsem nechtěl. Zpátky. Nebo... Jo, půjde zpátky. Nebych to mohl. Nebo ne, to je jedno. Tak. Dřevo. Tak. Dáme si do řady další. Kopni se na ten potvor. Takhle. Tak. Co dál? Ještě není to. Tak si můžeme dát hlínu. Popřemýšlím, jak udělat ty stěny. Z čeho? Čte, to jsem nějak vyrobí, tam jsem z toho. Možná. Uvidíme, uvidíme. Tak. Z čeho pak to uděláme? Bez železných bloků? No, ne. Tak z čeho? Hard ice? To ne, to by bylo hnusný. Tak z čeho by to bylo jako retro freaks? Nebo čili, to bychom mohli udělat podlahu, to se mi docela líbí. Podlaha z toho a to se můžu někam dát. Tak, to uděláme. Dáme M a C. Tak, ne. Tak, tak. Tak. A to je tma, nebo prostě to tady jenom... Ty jo. Ty jen. Žádná hlava. Škoda. Mlátíme trošku. Co prostě nám ten 30. level ještě. Mám tady ty, jo. Pardon. To je nějaký kašel. Se na mě něco lezlo. Nebo někdo. Tak. 17, no, kdyby. Tak to bych chtěl strašně to klikání. Tak zní to. Tak ne. Tak ne. Jo, to budu moc odstranit ještě. Dark run. Nechte se rušit. Tak, dveře. Tady jsou dveře. Už mi se tady to moc nelíbí. Oh. Tak. Tak. Proč jim dál půjdem? Ještě tohle. To až... Oh, už jsem. Co to je? To bych mohl udělat ze schodů. No, tady z těch, to bude krásné. A tady to bude jenom takhle jedno ten vchodový tunel. No protože... Asi jo, asi to bude. Tak on, takže si jdem dělat schody ještě. Uděláme si tady z toho schody. Pokud budeme potřebovat asi něco. Stačit nebude, tak ještě hledeme nějaký... Tak to by mohlo stačit. A ještě bychom si mohli... Ano, uděláme. To skopem. Tak.
To by byla. Kam ještě tady? To je super. Vítři. Do prdele! Nemůžu utíct, tady to nemůžu utíct, dobrý. No, teď se budu doufám zabíjet, aby nám tady... Jo, dobrý. V pohodě, já jsem viděl, že nemám místo tam blízko. No, nevěděl, jak bych to udělal, tam nelezu. Cobblestone. Ne, tady není. Tady není. Tady není, vem stone, kašlu na to, tak. Jdem rychle. Rychle. Běž, panduláku. Tak. Takhle. Tak, to se nemůže to bouchat nikdy jindy. Třeba nenatáčím, že bych spadl tady do toho. Tak, co bylo tady? To je nic. Tak, takhle a... Co máme jakhle? Co? Co jo, tady to rychle zaděláme. Skáču, tak. Tak, ještě furt chcípaj. Sakra. Ještě budu potřebovat... hlínu. A co to můžeme zadělat? Ping. Já to uděláme takhle. Totiž to jdu, nic nejde. Tak. Dobře to bouchat. No, když se kouknete takhle, jako oni už na vás vidí, jak to bouchají. Počká, mlčím. Tady v hlavě. Hlavu. Ne, tak nic. Teď bychom to taky mohli udělat. Z toho stounu. Jsem nechtěl do tebe bouchnout zrovna, no, ale... Jsem tam tak nabídnul. Tak. Tak. To by bylo jakž tak, šalička. Teďka tady tu stěnu uděláme. Tak. 1, 2, 3. Takhle. Tady. Jsem mohl udělat i tady, co? To bude asi takhle, no. To nevadí. To vlastně bude málo. To. Jsem dám nějaký ten. Tak. Ještě. Ups. Tak. To by bylo. Ne, chci dostat domů ještě. Takhle. Tak. Já vím, je to strašně rychlý, jak dávám ty bloky, ale já to rychle věc neumím. Už jsem psal, že jsem zase. Už to dopadlo. No to je ale, je to krásný, tyjo, a ještě si sem dát ty redstone toričky, no tak, taky intimča, aby tady bylo jenom, tak, kde máme redstone, tady, jo, to by stačilo 2, 3, ale buď tyhle, co, tady mám 2, tady bych měl už ten, jo, tak uvidíme, jak to svítí, ne, tak, co jsem chtěl, jo. Jsou tě jak normální. To nevadí. Si dáme normálně takhle. Protože si mohli dát glowstone třeba. A. Tak. Kdo to bude, ale to se mi tady nelíbí. To se mi fakt nelíbí. Jak to udělat? Zvíte. Ok. To odkopem. A rychle se něco dám. Tak třeba, no to je taky úžasný. Tak sem dáme. To zabírá celý bloky. To jsou ty ručky. Tak, a nic. A já už nemám ten. Tak to tady odkopem.
to nepotřebujeme, tady to uděláme. Tak, kde to máme rychle, když tady... Jo. Mohlo stačit. A vás teda pomlátíme. Tady pak nikdo nespadnete. 25. level, to jo, prosím. Ještě 30. Kde bude 30. Kde, no. A tak jo, krásně, hezky nám to vyšlo. Jeň, obludo. Jsme pak mohli asi udělat celý z toho. Nebo schody si dát. Jo. Nebo taky šlo. Tak nic, tak 30. level asi mít nebudem. Tak co se zase na té kouknu, co jste napsal, o tohle. To jsme nesplnili, protože jsme nedostali krumpáč s horčím trojkou. Ach jo. To je škoda, no. Meč. Tak, nevcípejte. Potřebuji expíky. Tak co dáme ještě? 30. Už bych to dal na hard, tu obtížnost, tak by se spawnovali víc, co? A nebo jenom budou víc bouchat. Spíš to nevypadá nějak jako. Tak, rychle, 28. Já si skočím ještě pro ty 3 diamanty a snad už to dopadne, jo. Jestli ne, tak... Tak já nevím. A oni se asi nebudou spawnovat, jo, když byla Glen dole. Tak rychle. Chtěl nějaký skákání. Šupe za krkem. Tak. Běž trošku rychle, ještě se nažerem. Maso, tak. Yes. No. Jo, tam jsme to už vykopali. Tak, tady by měl být další. A to jsme to. Jeden. Dva, tři. To určitě, já vytěžím všechny diamanty, abych dostal fortune trojku. A vše všechny vytěžím, nebo enchantuju s blbýma enchantama, tak pak mi teprve padne fortune trojka. Už to vidím, ty jo. Ty teďka musí padnout, protože mě padne, jenom nevím, jestli to není těma modama nějak podělaný, ale to asi ne, ne. Žádnej jiný mod na enchantování tady nemám, takže by to těma modama být nemělo. Lej, pas. Tak. Co si mi dát záležet? Ještě mám něco. Tak co? Meč. Šu, tady. Upravíme zase. Tak. 30. level mě dej. Ne, ještě jeden ten. A to na 28. riskovat nebudu, radši. Tak co? To možná tady zrychlím a jdu lidi. Kdyby to bylo taky brrrr. Abych mohl hnedka 30. Tak, hlej, trvá vám to. Tak co vy? Pastor. Tak co dál? Jsem zjistil, že tady ty bloky svítěj, takže jsem si sem dal, aby tady nestrašily torčky. A tak to dřevo se mi fakt líbí, to je hezký. Tak. Kvůzovodský dřevíčko. Tak. Tak. Jsem, to jsem nevím, jsem byl ve kamerou, nic snad. No, strašně, úžasný enchanty, tyjo. Tak. Daj, 30. 30 mi daj. A už to budeme za chvilku. Celá bych vám ukázal. No, pak bude muset jít do nedru. Přemýšlím, jestli nepočkat na 1.5 a pak si sem zase naházet ty moly, když to bude asi pracný. A nebo tam prostě jít a pak to nějak udělat, když bychom šli jenom na tu jednu stranu. Zim.
Když dělejte, on to trvá, jsem půjdu ven, tyjo. Ještě někoho zabít. A ono je ráno, tak nic. Tak co je? Dělejte ještě dva, jeden, tři. Jeden! Kdo dřív? Ah. Dělej, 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 dělej. Oh, a nemím jumpovat. Co nám to už povede, tyjo, jestli to nějak nevím. A nedělej to třeba, ale zkusím odstranit. Radši jako. Svítí ten stůl, nebo co? Když to svítí. Tady ani není tma. Tak, kdo to mám? Tady. Jeden, dva, tři, a teda. Prosím. Za co mě, bože, trestáš? To se není možný. Naše epický krumpáče. Je to nějako tak trošku epický, no. A Breaking 3, Efficiency 4, Efficiency 4. Já jsem někomu něco udělal, ty. No tak nic, tak já se s váma rozloučím a asi to vončím tu za kameru, protože to bude práce, ale budu to natáčet. Abyste viděli, že se mě to fakt povedlo, že nepodvádím, i když proč bych podváděl, já nechci. Tak jo, díky, že jste se koukli tady na ten praštěný díl a uvidíme se u dalšího, pátého dílu. Tak, díky za shlídnutí a mějte se. Čau, čau.